Kristýna Frýdlová je 15-letá hráčka golfklubu RPET Praha a zde na Kaskádě získala svůj první titul na venkovním hřišti. Kristýno, jaká byla cesta k tomuto titulu? Pardon, ještě doplním, je to titul dorostenecké mistryně České republiky. Tak dobrý den. První kolo se mi celkem povedlo. Hrál jsem v paru 72 ran. A další den bylo hodně horko, když byly těžké podmínky a zahrála jsem plus 5. A poslední kolo jsem zvládla, myslím, dobře a zahrála jsem minus 2, což znamená 70 ran. Kdo byl na cestě k tomuto titulu nejtěžším soupeřem? Tak od začátku pro mě byla nejtěžším soupeřem asi Maruška Vňáčková. A v průběhu se ukázala jako soupeřka Tereza Melecká, ale zvládla se mi porazit a povedla se mi vyhrát. Kristýno, já vám k vašemu prvnímu titulu gratuluju jménem čtenářů Golf.cz a těším se na další setkání. Děkuji a zdravím stránky Golf.cz.